Čtvrtou a poslední zastávkou Tygří Roučou byl sousední Jablonec nad Nisou. Po německé Žitavě zavítali hráči roztleskávačky a maskoti libereckých Bílých tygrů na zdejší Mírové náměstí. Pestrý program plný soutěží a zajímavých cen přilákal fanoušky bez rozdílu věku. Vrcholem programu byla autogramiáda extraligových opor Ondřeje Vytázka, Radima Šimka, Jakuba Valského a Petra Kici. Já si myslím, že to je dobře, že ty fanoušci aspoň poznají, že jsme taky normální lidi a přijdu se na nás kouknout na ten hokej a doufáme, že čím víc jim bude a bude plná aréna, tak tím líp se nám bude hrát. Vstupenku na nedělní utkání Bílých tygrů s Třincem, takže pokud se chcete... Myslím, že to je super a doufám, že lidi to ocení, že tady prostě jezdíme a budou pak chodit na zápasy a budou nám dál fandit. Ano, všímáme si rozdílné taktiky obou borců, zatímco Honzik začíná ksichtíkem. Je to super úžasný, to tady je. No, vouchery, zdarma stupenky na zápas, za to, že jsem měla šálu a dres. Je to skvělý nápad, ale mohlo by to být i častěji. Je to tady super a no, prostě super zážitek, jako dobrý. Tygří Roučou procestovala 4 města a představila se i za hranicemi. Před Jabloncem zavítala také do Turnova, České Lípy a německé Žitavy. Vstupenky zadarmo, budeš vědělý hokej, toho